Jsem v Žilově v okrese Plzeň Sever a chci vám ukázat pozemky s původními stavbami, které jsou na prodej. Pojďte se se mnou na ně podívat. Celkem se jedná o pozemky o celkové výměře 2167 metrů čtverečních. Tyto pozemky jsou rozparcelovány na tři části, je tedy možné je koupit zvlášť nebo jako celek. Na dvou pozemcích stojí původní stavby o zastavěné ploše 235 a 137 metrů čtverečních. Třetí pozemek je nezastavěný. Sítě jsou na pozemky přivedeny. Elektřina je zavedena do obou budov, stejně tak ke třetí zahradě. Vodovod je také zaveden do obou budov, plynová přípojka vede ke třetí zahradě a odpad je třeba řešit čističkou odpadních vod. K pozemkům vede obecní příjezdová cesta. Žilov se nachází přibližně 15 km severně od Plzně, což zajišťuje snadnou dostupnost do krajského města. Je dobře dostupný autem a v obci je také autobusová doprava, která zajišťuje spojení s okolními obcemi a městy. Žilov je i velmi dobře občansky vybaven. Najdeme tu mateřskou školu, několik obchodů, hřiště, kulturní zařízení i lékaře. Pokud hledáte více prostoru pro své bydlení anebo podnikání anebo kombinaci obojího a uvítáte těsnou vzdálenost od Plzně, tak mi zavolejte anebo napište a já vám to tady ráda ukážu. Jmenuji se Hanka Procházková, jsem spolumajitelka realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji jak prodej této nemovitosti, tak případně i financování hypotečním úvěrem. Budu se na vás těšit na prohlídce.